Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pokračování naší série ze hry Red Dead Redemption 2. Tentokrát budeme hrát šestý díl. A bohužel já jsem zase ztratil klobouk, protože jsem úplně retard a nevím vůbec kde, takže budu muset někde sehnat nový klobouk. Zároveň tamhle u šerifa visí další plakátek s hledanou osobou, která nebo za kterou je $25 a to je úplně přesně tolik, kolik potřebuji, abych se mohl vyplatit tu bounty, takže to je určitě věc, kterou dneska budeme dělat a kterou dneska začneme. A tamhle ten borec na té lavičce, tak to je zase pro změnu jeden z náhodných pocestných, nebo jak to říct, z těch náhodných eventů, který potkáte během hraní různě v krajině nebo i ve městech a tak dále. A tenhle borec, z toho jsem potkal kousek od řeky někde, pokud si dobře vybavuju, a kousnul ho had a já jsem mu, myslím, nějakým způsobem pomohl, dal jsem mu nějakou medicínu nebo něco takového a teď jsem ho tady úplně náhodou ve městě potkal a on mi nabídl, že jako za odměnu si můžu tady vybrat něco v obchodě a on to zaplatí. Pokud jsem tomu teda dobře rozuměl, takže se podíváme, jestli... One with the bite in his leg. Ah, Norbert, huh? Well, he's good for it. About all he's good for between the two of us. Well, take a look around. Find something you like, I'll put it on his tab. Oh, takže opravdu si můžu vybrat úplně, co chci? Počkej, a můžu vybrat z katalogu, nebo jenom to, co tady... teď je to neúplně moc jasný. Já zkusím prohlídnout ten katalog. Protože nějaký nový kvér by vůbec jako neškodil. Mám třeba jenom krátkou brokovnici, tu upilovanou, takže... A možná třeba i nějakou rifli. Proč ne? On je to opravdu za nula. One mint rifle. Tak počkej, tak si to si vybereme teda opravdu něco hodně, hodně drahýho. Nebo já vlastně nevím. Two Springfieldka. Damage range, wow. No, ale fire rate nic moc. 50 plus kalibr, oh, co tu máme dál? Tohle už není dostupný. Teď už jsme v brokovnicích, ale máme tady poloautomatickou brokovnici. To jaký nebyl asi špatný. Jo, vidíte sami, že se vyplatí tyhle ty náhodné setkání opravdu nějakým způsobem se snažit úspěšně vyřešit. Protože tohle mi nenapadlo, jako že mi borec potká ve městě a koupí mi cokoliv z toho obchodu, tak to je opravdu mazec. Co tady máme? Tohle mám. Double action revolver. Bohužel. Ten není dostupný. Tak moment, ono tady toho jako moc na výběr není. Ale já myslím, že tady si asi vyberem. Ten Springfield nevypadá už špatně. A jinak tady nic jiného není, no. Ona ta Springfieldka je... Má velkou damage a velký dostřel, ale zároveň hrozně malý fire rate oproti... Co já to mám? No, já mám tady tu karabinu, teda tady tu, a tady je to skoro přes půlku ten fire rate. Takže, to nevím, no, tohle to by se mi taky hodilo, ta varmint rifle. To je na malou zvěř, což by se taky hodilo. Tak teď nevím, co byste si vybrali vy? Můžu nějakou brokovnici tuhle? Nemůžu vlastně ani žádnou brokovnici. Tak toho vlastně moc na výběr není, no. Tak buď ten Springfield, nebo Varmint Rifle, anebo... Volcanic Pistol. Volcanic Pistol. Toto umí tohle. To se asi nedočtu úplně.
OK, to nebudeme číst. No, takže... Ono toho moc na výběr není. Tohle mám. A já si koupím tohle, protože mít u sebe pušku na ty malý zvířata se hodí, protože občas je potřebujete ulovit. A proč si zbytečně ničit ty kůže, že jo? Velkou kulovní. I když tohle by se taky hodilo, jako takovou sniperku na dálku s takovýmhle damagem. Jak já jsem na tom vlastně s damagem u té karabiny? Oh! No. State government funding. Ono to zase bude málo střílet, nebo pomalu střílet, ale normálně stojí $120, že jo? Ono je to tam vlastně vidět, já jsem si to všiml až teď. $180, ta varmintka stojí 72. A ještě bychom mohli koupit něco. No to je vlastně všechno, že jo? Jsme říkali. Springfieldka 120. $120, no to se vyplatí asi koupit tu Springfieldku určitě, protože $120 je $120, který právě teďka ušetříme. Já ji vemu. Oh, thank you. Vypadá moc hezky. Ještě bychom si ji mohli nějakým způsobem, tady koukám, vylepšit. Wow. Co kdyby, dalo by se nějak vylepšit rychlost té střelby? Ne, ještě o něco by se dalo vylepšit do střel. Tady ještě přesnost za $5. Wow, to koupím. A to mi zase nevíde, ale na ty... Sakra. Dobře, tak nemusím to dělat všechno teď, jo. Ještě bych na to mohl dát skoupu. Wow. Tady se vůbec neliší statistika, ale stojí toho $5 víc. Ale vidíte sami, že ještě by se dalo... I to dřevo odrobit. A to je jenom vzor, to nic nedělá. A v rapě, co? Aha. To je taky jenom kosmetický doplněk. No, každopádně, dáme o pánové, jo moment ještě. Já nevím, jestli do toho mám munici. Tak to zavřem. Počkat, já nevím vlastně, jestli jsem to dostal. Jo, už jsou tady ceny, takže... Jo. Z toho vyjedem. Díky, kámo. Ale ještě, víte co? No to zatím tady jenom projíždíme obchoďák. Takže já se pokusím ještě rychle tady munici sehnat do toho. Sakryš. Pistol. Shotgun. Rifle cartridge. Jo. Regular. A high velocity ještě se dá koupit. High velocity, motion, to improvement, damage, 30 nábojů za $3. A tady by to bylo 30 nábojů obyčejných za $1.50. Tak já koupím tady za $3. 60 nábojů. Tak, a to stačí. Aby jsme do toho měli aspoň nějaký náboje. A uvidíme. Uvidíme, kde se nám to podaří vyzkoušet. Každopádně teda, to by bylo tohle. A... Teď se podíváme tady k tomu šerifovi. A zajedeme si pro tuhletu slečnu. Ellie Annie Swanová.
Alien. Ha. 25 dollars, no není to moc, ale já si potřebuji zbavit toho bounty, protože on je to opravdu nepříjemný, mně se opět stalo. 25 dolarů, aha. Wanted for the crime of matricide, nevím co je matricide, bohužel. Above amount will be paid immediately for delivery of prisoner wanted elif. Wanted elif for questioning, ah. Takže ji budeme muset najít a přivést živou. Známá jako Černá vdova. Cumberland Falls area. Tam ji budeme hledat. A with an unknown male who may be manipulating her. A má sebou nějakýho muže. They say she's sleeping rough near Cumberland Falls. And what's more, they say she ain't sleeping alone. Oh, I got it. Oh, I got it. We got enough crap around here from the livestock. Yep. So, já už jsem tady jednoho takovýhleho borce, mimo jakoby to naše hraní na videa, našel. A jo, moment, ona má, kouknem na mapku. Ono vždycky se rozbliká. Ale jo, kde to bude? Oh, to je dost daleko. No nic, uvidíme třeba mezi tím, ještě zkusíme něco ulovit. Možná se v tomhle díle nedostane nakonec na žádnou příběhovou misi, ale co se dá dělat? Kudy mi to vememe, aby to bylo jako nejjednodušší. My bychom to měli vzít asi tady po té hlavní. Takže jakoby... Jo. Na jich. OK. No, uvidíme. Tak jo, vyrazíme na jich. A já teď jsem úplně, nevím, o čem jsem to chtěl mluvit. No, potřebuji vyplatit tu bounty, to každopádně, protože je opravdu nepříjemný. Když se pohybujete v krajině a něco zajímavého třeba najdete, nějaký kemp opuštěný a teď to tam prozkoumáváte a najednou zjistíte, že nedaleko je prostě banda šesti typků na koních, který po vás jdou, prostě těch bounty hunterů a sám to řešit potom někde na otevřeném prostranství, kde není za co se kryt, je téměř jakože nemožná záležitost, minimálně s mým aktuálním vybavením. Vidíme, jak bude fungovat ta nová rifle. Já bych si mohl taky vyčistit ty zbraně, koukám. Víte co, to bychom mohli udělat tady. Než přijde k nějakému boji. Protože vidíte dole tu kondici těch zbraní. Jakoby poslední tu statistiku a condition mojeho repeatera je hodně špatná. Takže já jsem to vlastně snad čistil jenom jedno, aspoň uvidíte, jak to probíhá. Vy máte možnost si takhle tu zbraň prohlídnout. Můžete si s ní takhle trochu hrát, ale to, co my potřebujeme, je clean. Takže my použijeme jeden gun oil, který je na to samozřejmě třeba. A já nějaký u sebe mám, takže by neměl by problém vyčistit jak tuhle, tak i ten revolver. Tak. Ještě? Když se podíváte na ty statistiky, tak přeci jenom ještě to vypadá, že máme některý horší. Vnímá ten damage a range je asi trochu horší kondice, než by mohl být, ale to už nevím teda úplně jak... Jak vyřeším teď, protože znova už to vyčistit nemůžu. Takže ještě se podíváme na ten revolver. Brokovnice s tý skoro nestřílím, takže ta je v pořádku. Pojďme
Pojďme ho vyčistit. Tak. To by bylo. Máme vyčištěný zbraně. Připravíme si našeho Springfielda. Jak je na tom vlastně Springfield? To střílí, tak bude nabíjet asi po jednom. Zkoušíme to tady na reverce. Jo, takhle, on ji natahuje. Aha, tak to ale není, to ale není jako úplně špatný. Protože on ji sice po každý bude muset natáhnout, ale zároveň ji nebudeme muset nikdy přebíjet úplně, jakože jo, jako se nám to stává. Se nám to stává s tou, s tím repeaterem, no. Takže my se budeme snažit teďko dostat po silnici, protože v téhle hře se nevyplácí úplně si to nějakým způsobem zkoušet zkrátit, protože většinou, když něco takového zkoušíte, tak narazíte na nějaký údolí, který ve výsledku stejně musíte obět, protože jakýkoliv pád tady z trochu větší vejšky znamená dost velký damage, anebo přímo smrt, ať už vás nebo vašeho koně, což v žádném případě nechcete, že jo. Tak. Já musím taky ten klobouk někde sehnat, sakryš. Ono je to tak, jo, já jsem vlez do toho baru, kde jsme se naposled mlátili po nějakém čase. Oni to tam nejdřív zavřeli, jakože asi to opravovali, rozbitý interiér. A já jsem se tam potom vrátil a napadly mě další tři, jakože, hele, to je zase on, tak mu dáme znovu nakládačku, tak jsem je musel všechny zase rozbít. Oni z toho skáčou dolů, proč? Hey there, partner. Keep your distance from me, I know you want it. Proč jste skočili z toho? Viděli jste to? Normálně se skočili dolů z toho vozejku. To je zajímavý. A tenhle půjde pěšky zpátky. Těžko říct, co se jim stalo. A tady máme nějakého strangera. Co pak, chlapče? Hey, mister. I just want to be left alone, all right? A sentiment I'm familiar with. Fair enough, kid. Holding hands with that dumb lunkhead. Okay. Come on now, boy. Tady asi nebudeme zastavovat, to je nějaký chudák místní. Tak, a my se pomalu dostáváme do té lokace. Tady bychom mohli, No, teď už ne. Už jsme je vyplašili. Tak, vy se vždycky dostanete takhle do té lokace a teď musíte najít, pokud možno nepozorovaně, kde se tady bude ta naše slečna schovávat, protože tady určitě bude mít nějaký tábor. Ale já nevidím, že by někde byl vidět nějaký kouř, třeba z ohniště nebo tak, takže budeme muset si to tady zkusíme. Budeme muset si to tady zkusit pomalu projet. A má být v doprovodu nějakého chlapa, takže budeme doufat, že my by mohli být i nahoře, že jo? A já si myslím, že to je víc než pravděpodobný, protože tady nikoho nevidím. Zatím teda. Už je tak, už jsme našli. Your sweetheart. Where did they get such nonsense?
Here, sweetheart. Now come over here. Come here. Really weren't my sweetheart. He was a bully, okay? Ježišmarja, kde jsou? Ale tam nějaká jiskyně pode mnou asi nebo co? You gonna come over here and romance me? That there's a bounty. Get him. Ellen, I'm sorry, but I'm gonna make you go. What kind of man are you? Aha. Ty vole. Za 25 doláčů jsem se tady nechal zabít, takhle? OK. Načtem si to na checkpoint. Tohle jsem nečekal, že jako na mě vystartuje s nožem. Já ji budu muset svázat nebo hodit na ní laso co nejdřív. To bude možný, protože... Ona je to taková, ale... That there's a bounty hunter. Get him. I'm sorry, but I... Tak. Děláš si prdel? Jak mám tohle? Dobře, tak musíme nejdřív nechat zastřelit toho týpka a pak na ní rychle hodíme laso. Ještě, že mám ten checkpoint takhle blízko, jako. To jsem nečekal, že to bude až takhle. Těžký, já ji potřebuji živou, že já ji nemůžu zastřelit a zároveň se nechci nechat zastřelit. Ale toho týpka asi nezachráníme, protože jak jste viděli, on po nás začne střílet. Tak. Cože? Elian Swanová umřela? Jak ale proč? Ona spadla do toho ohniště nebo co? Lidi, já jsem myslel, že to nebude až takhle to. Po kolikátý už to načítáme? Dobře, tak já ji teda nechám. Já ji nechám ještě utíct kousek od toho ohniště, protože... Pane bože. Tak. Now, come here. Rot in hell. Rot with the rest of them. You don't mind, do you? Za to by mělo být víc jak 25 doláčů. Tohle jsem nečekal, že na mě vystartuje s nožem. My to tady ještě pěkně polútíme, protože tady vidím nějaký zásoby. Tak. Ještě by tady mohli mít něco, že jo? Tady vidím konzervu nějakého tuňáka, to se hodí. Kávička. To je všechno, ne? Jo, ještě jabko, ukáž. Jabko si vemu. Jablíčko sní tady náš parťák. A nebo ne, no, ok. Každopádně tuhle paní naložíme a odvezeme tomu šerifovi, protože... 25 doláčů není sice moc, ale... Tohle tady nemůže běhat prostě... Volně. Tak, překročíme tady tu řeku. To by mělo jít, že jo?
No, samozřejmě, když máte takhle naloženýho někoho vzadu. To určitě. Já bych mohl praštit, aby jakože přestala mluvit, že jo, ale co jsme, nejsme až takovýhle hulvát, že jo, aby jsme mlátili ženy. Sanatorium, maybe. Get me help, mister. Please. Save me. Save me from the sheriff. And moreover, from myself. Já tě pustím, leda bys mi dala víc peněz. Protože to je jediná věc, o kterou mi jde. Já potřebuji vydělat nějaký lové. Tady by měl být most. Jo. My menfolk, they all been weak. That's what my problem's been. How I got in this unfortunate situation. But a big, strong man like you, you'd set me straight. Wouldn't you, mister? Put me on the straight and narrow? Za chvilku, neboj holka, za chvilku tě hodíme do cely a s kástem $25. $25, jako... Ono se to? Už je to jasný asi. Možná nás neprokleje. Ono se to zdá jako málo peněz, $25, ale ono to opravdu není tak snadný tady vydělat. Just get me there. You're no fun at all. I'm afraid I ain't. Tak. Zaparkujem tady. Koníka. Vezmem paní Alien. A s Kastnem $25 a vyplatíme si tu bounty konečně. You order a lady killer here, Sheriff? Yeah, we did. Put her in the cell, won't you? I protest my innocence. She might be a little shaken up. She lost another fella out by the falls. Poor dear. Men just got a habit of dying around you, don't they, Mrs. Swan? I hope you'll be comfortable, miss. She'll be fine. Now come get your money off the desk here. Give me my money. Tak, přesně to jsem chtěl. Je to teda blbý, no, že ty peníze nebudeme moc utratit za nic jiného. I'm sure she could find herself a husband yet. That's cowboys for you. Indeed. So it seems this town's got more pressing problems than outlaws. Gonna take some time off posting bounties, impose law and order on the streets. That man has a heart of stone. It's silly to keep me locked up in here. I mean, what am I gonna do? Just little old me. Let me out to exercise a little. I'm immune to your charms, Mrs. Swan. It's so boring in here. Can we have some fun? OK, tohle už je šerifův problém. Necháme ho tady s touhletou... s touhletou paní. Já ještě vůbec nevím, jak... nebo kde seženu kartáč, abych mohl toho koně vykartáčovat, protože už je asi špinavej. Takže bohužel. Bude to muset ještě chvilku vydržet, chudák. A... co podnikneme teď? Kouknem, kolik máme? Aj, chybí nám $3 necelý. $2. Já bych měl mít ale něco na prodej, takže se stavíme tady. V obchodě. Please give money to the orphans. Remember.
Jak peníze na sirotky? Já potřebuji peníze na bounty, ty vole. Welcome back, sir. Tak. Got everything you need. Have a look. Jo? Hele. Co ode mě koupíš? Let's see what you're selling. Tyjo, gun oil už mám jenom jeden. Třeba $3. Nebo $2.30. Takže, co tam máme tady? Restore stamina? Víte co, já prodám tady po jedné té lahvičky se od všeho, protože oni to mývají u sebe, ty nepřátelé, a já mám momentálně všechno plný, že jo, takže bych nemohl ty další brát, tak je škoda to tady. Škoda toho nevyužít a uvolnit si trochu právě z těch slotů, aby jsme mohli lootit další. $305. Tak. Nice. A teď potřebujeme na poštu. Myslím, že to bylo dole tam někde. Aby jsme vyplatili tu bounty konečně. Konečně budu moct zase v klidu dejchat a v klidu se pohybovat tady po okolí. By měl být tady někde, no. Ano, tady. Přivazovat koně se taky vyplatí, protože když je ten kůň přivázaný, tak se mu pomalu obnovujou ty jeho statistiky. Takže určitě, když to jde, tak je dobrý ho přivázat. Tak, a uvidíme, jak to vlastně probíhá tohle. Nejdřív najdeme nějakýho poštovního panáčka. Tady bude asi tady z druhé strany, anebo už bude doma. Jo, tady je. Pay bounty. 300 podělaných dolarů. Pay. Jsem nejchudší gangster teď momentálně, tady v okolí, ale uf, konečně bez vypsaný odměny na naší hlavu, takže teď se budeme moct v klidu věnovat nějakým dalším věcem a my to asi uděláme tak, že já se vrátím do toho našeho kempu, počkáme tam, tyjo, tady zrovna stojí vlak. To by se asi dalo na ně naskočit a někam se zadarmo svíst, jo. A já potřebuji na druhou, nebo nepotřebuji vlastně na druhou stranu. Máme to tudy. Go, boy. Tak. Doběhneme do toho kempu, já se podívám, jestli bych si mohl oblíct nějaký klobouk, protože bych tam nějaký měl mít. A možná, že tam budou i ty klobouky, které jsem ztratil vlastně, teď mi tak napadá, že možná, že se stačí vrátit do toho kempu a znova si je oblíct. A nebo je opravdu ztratíte na pořád, no to uvidíme za chvilku. Každopádně, já bych chtěl ještě dneska udělat aspoň jeden ten příběhový quest a tady v tom táboře i nějaký, myslím, je. Nějaký tady na nás čeká, takže tady přivážem koně. Tak. Přivážeme koně. Já se odeberu tamhle na lože a vyspíme se do rána, aby bylo něco vidět. Sleep do... ano, do rána. Vždycky pěkně do rána se vyspíme. A už hrajeme docela dlouho, no. Ale
Nevadí. Prostě uděláme ještě jeden úkol a i kdyby to mělo mít přes hodinu, tak to prostě bude delší díl, to se nedá nic dělat. Tak, change clothing. Přesně tak. Hats. Arturův. To je ten základní klobouk, že jo? This will always stay on your horse. Aha! Tak já ho nakonec mám i na koni. Vždycky. To je zajímavý. Ale mrzí mě ten klobouk, který jsem teďko našel, protože... Nebo který jsem měl v tom minulém díle, myslím. Protože to byl nějaký, to měl u sebe prostě někdo z těch nepřátel, který jsem vyřídil a on taky blikal, když byl na zemi a hra mi řekla, že když ten klobouk takhle bliká, když přitom, když leží na zemi a bliká, tak je to taky nějaký speciální klobouk a že si ho můžu někde uschovat právě na koni, anebo v té bedně, nebo já nevím, jak to vlastně tady probíhá ještě pořádně. Tak, co my tady máme za questy? Tamhle, jo, to jsem si všiml, že... Tamhle ten borec přivázaný, jak jsme ho v jednom z těch prvních dílů zajali, tak má teďko u sebe takhle právě jakože nějakou misi, tak uvidíme... Oh. Víte co, my se tady ještě nadlábneme, než se do něčeho pustíme. Takže proč ne, aspoň uvidíte, jak to probíhá. Mimochodem ten kotlík tady není k dispozici celý den, je tady vyloženě opravdu jenom takhle asi ráno, jakože ke snídani a pak zmizí. Tak, to by bylo. When's this going to end? Tak se pak tady bude. Traitor antagonist. Speak. Don't cry, boy. Speak about your gang. I can't. Boy. Whoa! Hold your horses there. It seems the cat has got our friend here's tongue. I was thinking Mr. Williamson could have a word. You ready to talk, boy? I told you, mister. I told all of you. I don't know nothing, okay? They ain't no friends of mine. I just been ridden with them for a while. Horseshit! You see, we heard that part, so how about you tell the truth? That's what you want me to do. Hurt him, so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on! Who am I kidding? One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie. Screw it. Let's just have some fun. Geld him. Oh, yeah! What's he doing? Where's he going? Oh, don't worry. You're only balls, boy. Just gonna cause you trouble. You know, in Imperial Rome, eunuchs was among the happiest and most loyal of courtiers. No, you're kidding me, right? Of course. You sick bastard! Oh, what do you want from me? Well, you are gonna talk. The only question is now or after we got these little fellas off. Okay, listen. I know where O'Driscoll's holed up, and you're right. He don't like you any more than you like him. He's at Six Point Cabin. I'll take you there. Serious, I don't like him. I mean, I like him even less than I like you, no offense. Oh, none taken. Okay then, partner. Why don't you take a few of us up there right now? I got this, Dutch. Should be fun. All right, you. Come on. Let's go. Tak, nakonec to šlo. Kieran vyklopil. Co věděl? Při pohrušce, že přijde v okoule. By asi vyklopil každý cokoliv. Up into the hills behind Valentine. I'll show you. John, you take this little rattlesnake with you. Any nonsense, kill him. Sure. You're gonna pay your buddies our respects. Čekám, on koně tamhle, ale... That's what he says. Come on. I'm taking you to him. Look, I'll give you more directions when we're close. But if I know where we are,
It's up past Valentine. All right, I'll leave. Sharing saddle with an O'Driscoll. Who'd have thought? How many times I gotta say? I ain't an O'Driscoll. You sure look like one, and you smell like... God damn. You smell like one, too. I smell like horse shit. That's right. Boy, are you high. Morgan! You got throwing knives in your saddlebag. Dud said that you might... I was asked to give them, and I'm doing you the further courtesy of telling you about it. Next time you want to give me something, how about you give it to me, instead of hiding it somewhere, hoping the opportunity comes up to mention it? Last goddamn favor I do you. Hey. Hey. If I got my bearings, it's over here. Yeah. I know this country. Take this track up through the rocks. Já mám takový pocit, že on... How you holding up, John? Fine. Still ain't right, but I'm fine. You damn well should be after all that bed rest. Hey, all right. Abigail wouldn't let me up. You know her. She won't be reasoned with. Well, when you was having a failure of reason and hiding behind your woman, we were getting shot at. And I'd do the same for you. If you was in a bad way. I hope so. But I fear you don't know how to help anyone. Except in yourself. You see, O'Driscoll? If this is how he treats his friends, imagine what he does to his enemies. I got an inkling of what you all do to your enemies when you put those gelding tongs to my parts. Bill, you still got those tongs? I got a knife. Won't be so clean, but it'll do the job. Keep that in your mind, young feller. Right at the forefront of it. Now we go left. Road will take us up and round. Uvidíme, jestli nás jenom netáhá za nos, protože nechtěl přijít o koule. A teď nás tady bude vodit. Save your horses, we gotta climb, boys. You know, you all ain't that different from the O'Driscolls. What did you just say? I've been watching you all these weeks, and, You've been tied to a tree. You don't know nothing about this gang. Yeah, well, I'd say you don't know much about the O'Driscolls. But maybe I know more about you than you know about them. And I know all about them, so... Tell us then, how are we like those mongrel dogs? What was that, huh? You're outlawed like them. Watch out! You're out to survive like them. You live rough. You live hard. Fighting the law. Nature. You're out for yourselves. See? This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll. You're out to survive. We're out to live. Free. Colm's a sneak thief and a killer. Dutch is more like a teacher. From where I've been, you just look the same as all. Then you looked, but you ain't seen. John, shut that boy up. Enough out of you. Boys, we're almost on them. Now, who knows if this son of a bitch we got with us is talking true, but if it's what he says it is, and Colm O'Driscoll's here, we can end years of fighting. Here and now. Okay, now cut left up here. We go down the hill into the forest. We're going in quiet, taking them out as we find them, trying not to set things off. But if we do, we move quick and hard. We settle this like we know how, okay?
Okay by me. With you, Morgan. All right, then. Through the trees here. Hey, we're real close. I'd leave your horses the other side of this clearing. To jsem zvědavý, jestli tam opravdu budou, anebo ne. Easy, Bill. Quiet. Já si sebou vemu Springfielda. Je. This is it. The cabin's just the other side of this hill. Okay. Off your horses. Let's go. You gonna get them knives? I said easy. Počkej, ty. Jo. Máme nějaký vrhací nože, nebo co nám to říkal? Ne, teda. No to je ono. Aha. Follow me, alright? It ain't far. We might have shared a horse, but we ain't friends. Remember, I'm watching you. Every moment. I ain't gonna shop you now. Come on. It'd be suicide. You'll die, boy. But you lose your balls first. Jesus Christ. Hey. There, you see? No, nevidím nic. No, jestli tam fakt je. Get down. Cabin's in the clearing down there. There'll be a bunch of fellers hiding out there too. Are these fellas armed? Armed? Drunk? Wary of strangers, yep. And Cornwall Driscoll? Well, he'll be holed up in his cabin. Be passed out, booze blind, likely as not. Hey, over there. Someone's coming. So, who's gonna tell him we ain't got nothing for the pot? Oh, let me think. The feller that spooked the game, I reckon. I'm gonna drain it. I'll catch up. No, we ain't gonna fall for that. We're gonna wait so you can tell him yourself. Yeah. If anyone's actually gonna shoot the messenger, it'd be that mean son of a bitch. Yes, sir. Come on, shake it off. Come on. What are we doing about the pisser, Morgan? One by the tree. Myslím, že na ně hodím ten nůž, aspoň si to vyzkoušíme. A ještě bych možná si to tady zkusil uložit, a ono to nepůjde, že jo? Ne, to nepůjde. Ne. Tak jo? The old man loses it. I won't get another chance in ages. I'll be stood guard duty. Shut up. Look it. Nebylo to sice asi tak, jak jsme čekali, že to dopadne, ale... Ještě bych chtěl všechny ty nože zpátky. Jo, mám je všechny u sebe. No, asi by to šlo i dál, že jo? Dělat takhle stealth. Víš co s ním udělám? Hele, podívej. Čekat. Kam to míří? Je takhle. Take the lead, throw weapon, send John. Pošlem Johna. Take him quiet, Marston. Okay. Get your hands dirty for a change. Jesus. Okay, now what? We're at the perimeter. Tamhle je další týpek. What's the call?
Send the gang, take the lead. My jsme mohli asi jen tak rozstřílet, že jo? A nebo nejdřív se zbavit těhle z těch okolo. Draw weapon. Poslat gang, převezmout vedení. Wait on my mark. I'm gonna take a look at these boys. Sure thing. Tamhle toho vem ještě nožem, to je jasný. Sakra. OK. To by bylo všechno k nožům. Ale... Já se spadnul klobouk. Proč nemá na takový ty šňůrce? Tak vystrč. Tak. Tu je jeden. Další. Ještě tam někde je. Check. You look out here. Give it up. Give me some of that Irish gold. Postcard, Benny, Peter. Tak. What you got, O'Driscoll? Já si bych si je tady chtěl určitě polutit, takže... Tohle je čas na loot. Každý doláček a každý náboj je dobrý, protože teď jsme toho vystřílili trochu víc. Jo, a ten klobouk, že jo, no já se pro něj vracet nebudu, ale... Protože já vůbec nevím, kde mi spát. Bohužel, oni to i ty vaši parťáci chodí lootovat, takže... Buď musíte být rychlí, a nebo... Nebo se smířit s tím, že toho lootu nebude tolik. Tohle si vemu určitě já ještě. No vlastně můžeme to vyzkoušet, ale oni sešednou ty křížky na mapce, takže to asi už nepůjdou, no. Už nejdou lootnout. Počkej, já to čeknu hned, jak tady dolutím. To, co ještě jde. Zatím jsme si moc nevydělali. Začali jsme z nějakých $5 a máme $8.5. Tamhle ještě vidím křížek černý. Někde tady. A pak si tady. Pane, co jste měl u sebe? Mám, že aspoň $2. Ne. Vem mě vůbec žádný peníze, pro jistotu. Tak. Tady, v té kabině, nebo v kabině, tady v té chajdě, by měl ten týpek být. Tak uvidíme, co tady bude. Au! Ještě že tak? Jak jo, kam utek? You've set us up. Come here. What? You set us up. No, I didn't. You did. Come on, O'Driscoll ain't here. He was here. I swear. I mean,
If I was setting you up, I wouldn't have saved your life. It's a good point, Arthur. All right, then, go on. Get out of here. Hey? I won't kill you. No, I didn't set you up. Get lost. Shit, lost. I'm letting you run away. Now, go on. Get out of here. That's as good as killing me. Out there, without you, Como just was going to lose his mind about this. So? So I'm one of you now. Give me a break. All right, then. But I'm warning you. Oh, hey, I know. Come on, let's get to camp. So you got the cash, then? What cash? Yeah, there's usually some cash in the chimney. I'll check it. Rest of you boys, get to camp, quick. See, Arthur? I ain't so bad. Hey, Bill. You tell Dutch old Kieran ain't worth killing just yet. Right you are. Tak Kieran se nakonec asi radši přidá k nám, než běhat venku a riskovat, že ho najde. Colmo Driscoll. Hej, další money. Oh yeah, my money. Yes. Přesně to, co potřebuju. 47 doláčů, paráda. A ještě by to mohlo něco být, že jo? Všechno to tady prohledáme. Shotgun shells. Co ky hodí? Co dá? Oh! Double barrel shotgun. Nice! Pickup L1? Dej mi to. To hlavně má brokovnice, ta nebyla ani v tom krámu ještě dostupná. A... Hold L1 to open wheel. Condition nic. Oh shit. Tak to budeme muset nejdřív vyčistit, tak já ji tady rovnou vypucuju. Dvouhlavňová brokovnice, parádní. No to je dobrý nález, to je dobrý loot. Pěkně. Nevypadá líp. Kaž. A jo. To je pěkný. To je fajn. A zároveň teda tady search chimney. Co je chimney? Chimney. Search chimney. Aha, to je ten... To je ten komín. Že by tam byly další prachy. Oho, $600! Viděl jsem dobře, že tam bylo $600. Gangshare 300, Usher 100. Wow. Tak jo. Tak jo, dámy a pánové, máme prachy. Našli jsme tady docela dost peněz. Tak to je paráda. Tady ještě to vypadá, že taky něco bude. Nějaký elixír. Ginseng elixír. Tak a jinak už tady nic nevidím, ale radši to ještě čekneme, protože... Byla škoda tady něco nechat. Shotgun slug? Oh, nice. Ještě nějaký sušenky. Ještě mrkneme dovnitř. Nějakou plechovku, parádní. Strawberries. Tak, to by šlo. Tady nic není? Ne. A... Co je? Oh. Wanted? Moment. Já si vemu radši masku. No, já myslím, že je nejvyšší čas odsaď vypadnout. Tak, rychle odsaď. Protože už jsou na cestě místní strážci zákona, aby vyšetřili, co se tu stalo, protože nejspíš někdo dal echo o té střelbě. Tak jo, tak to bylo docela fajn. A my se asi vrátíme zpátky do toho kempu, protože tady jsme skončili. A to už bychom asi nemuseli úplně nahrávat, že jo? Dámy a pánové, já myslím, že